Takže poslední dovolená této knížky se odehrávala mezi 9. červencem a 20. červencem v roce 2002. Byla to okružní jízda Chebském a podtitul byl První spaní na divoko. Takže první den 9.7.2002. Na v pořadí již 5. dovolenou vyrážíme poprvé z našeho domečku ve Veltrusech. Den předtím si připravujeme až do pozdních hodin svoje stroje, abychom je ráno pouze vyzvedli z dílny a vyrazili do boje. V přípravách nejvíce zabodoval opět Jeník, který ještě 12 hodin před startem chystal a dával své kolo dohromady šroubek po šroubku. Byli jsme připraveni zajít si na jídlo do restaurace, abychom načerpali sil na budoucí kopce. Honzík nás však přesvědčil, že by šlo o zbytečné utrácení a ještě ve 22 hodin a 30 minut neměl svoje kolo hotovo. Nakonec si místo dobré restaurační krmě dávám chleba s máslem. Honza uložil svoje kolo ke spánku do dílny a my se šli uložit ke spánku do ložnice. Z klidného večera tady nebylo vůbec nic. Nakládání kol proběhlo letos snad poprvé bez problémů a my si to štrádujeme přes Ústí nad Labem do našeho startovního města Most. Jediným světlým bodem tohoto jinak průmyslového města je hrad Hněvín, tyčící se pyšně na kopci nad městem. Bylo nám umožněno tento kopec taky plnými doušky ochutnat. Pohádkovému hradu na vrcholu chyběla pouze jedna maličkost, vstřícný personál. Ten, který se na hradě vyskytoval, neměl pochopení pro sportovně oděné cyklisty a nevpustil nás do stavby hradu ani na vyhlídkovou věž. Abych nelhal, jeden vstřícný zaměstnanec tady přece jenom byl, a to hlídač na parkovišti, u něhož po dobu naší oblídky hradu stáli naši tři miláčci. Do hradu jsme se od té doby již podívali, má přístupné zahrady, má přístupnou věž a v jeho areálu je také restaurace. Z hradu náš sjezd, takzvaným strmilovákem, končil kousek pod hradem v hospůdce, kde jsme ulevili peněženkám a naplnili žíznivá břicha mokem, který komu vyhovoval. Z města jsme se po několika chaotických pokusech vymotali, projeli jsme několik zákazů vjezdu a překonali několik skoro mimoúrovňových křižovatek a vydali se směrem k Chomutovu. Sotva jsme nasedli na kola a vydali se po několika proudové silnici, hned byl důvod ke stavění. Helíkil z opatrnosti tolik v krajnici, že píchl svoje zadní kolo. Kolo se po několika minutách podařilo opravit. Opravoval jsem já, on zakoukal a přiučoval se. Cesta nevedla po nějakých kopcích a i silnice byla jakž takž, takže docela ubíhala. Pouze nekřesťanské vedro nás několikrát za cestu donutilo uchýlit se do stínu a načerpat tam trochu energie. Mezitím se nám již na horizontu chvějícím se horkém vzduchu začalo objevovat další velkoměsto. Toto velkoměsto i do dnešních dnů nese jméno Chomutov. Pohostinnost tohoto města testujeme u stánku, který stojí na parkovišti u supermarketu Kaufland. Nejenže se ve stánku občerstvujeme několika moky a zmrzlinou, ale v supermarketu ještě nakupujeme chybějící zásoby. Po opuštění této oázy se vydáváme směrem na Karlovy Vary, ale tento směr po několika kilometrech zaměňujeme za směr Prunéřov. U hlavní silnice nás zde vítají ohromné chladící věže místní stejnojmenné elektrárny a my zde několik minut hledáme vjezd do kempu. První, co nám padlo do oka, byla zahrada z několika stany, která moc jako kemp nevypadala. Díky bohu byl skutečný kemp pouze několik desítek metrů za ní a nám se velice líbil. Byl to tichý kemp, kde si Honza hned po zapsání se do knihy hostů v hospůdce poručil čočkovou polévku. Podle jména mě zde jakási žena identifikovala jako vnuka babičky, kterou znala, a společně jsme přišli na to, že také dlouhá léta vařila na kaučuku. Stany si stavíme u opuštěné lavičky a vydáváme se každý za svou prioritou. Někdo si chystá jídlo, jiný spěchá do koupelny a podobně. Po vybalení a připravení věcí na spaní se vydáváme ještě jednou do hospůdky a před odchodem zde zanecháváme v úschově spinkat i naše kola. 10.7.2002. Nebyli bychom správní hradologové, kdybychom nechali bez povšimnutí tak pozoruhodný hrad, jako je Hasištejn, který se navíc nalézal pouze 4 km od kempu. Hned u plotu kempu Honza opravuje své kolo a potom již v klidu jedeme. Nejprve jsme se lekli, že hrad nenajdem, ale po zorientování se už uháním na hrad a zbytek skupiny čeká úkol na pokraji lesa. Ke hradu jsem se dostal ještě před otvírací dobou a proto, aby ti dva dole nemuseli dlouho čekat a taky proto, že jsem nevěřil, že Kastelán přijde včas, jsem se jal stékat hrad přes hradby. Byl jsem však od svého úmyslu odrazen zvukem přijíždějícího auta a proto hrad navštěvuji raději legálně. Neměl jsem však sebou peníze a proto jsem slíbil, že vstup za mě zaplatí druhá skupina, která dorazí hned po mně.
Když jsem se po dlouhé době vrátil zpět, dlouhé době, jak říkali moji dva cyklističtí kolegové, tak se vydali na hrad Honza s Hlíkem. Zaplatili u kasy vstupné za 3 a jeli se jako smyslu zbavení lítat po troskách, věžích a sklepích hradu. V hradní krčmě do sebe zvrhli ještě litr tekutiny. Při pozdější návštěvě hradu jsme ho v blízkosti nalezli ještě předsunutou strážní dodnes stojící věž. Po opětovném setkání se u kol jsme se jeli pokračovat v cestě směrem na Kadaň. Ve městě se nám samozřejmě nejvíce líbil hrad, ale obchoďák plus v kráse moc nezaostával a my si před ním, jak je už naším zvykem, nadspáváme břicha a chováme se tady jako hladoví vlčáci. Z města se táhne první náš letošní velký kopec, který ve vedru absolvujeme v sedlech. Cestu na chvíli přerušujeme v zastávce ve stínu, protože jinak bychom snad vyschli. Cesta nejenže vedla do kopce, ale povrch nebyl také nic moc a proto mám dojem, že mě zde postihla menší krize. Přesto jsem se do cíle dostali a mohli se vydat na hrad Egerberg alias Lestkov. Zde nás trochu ohrožovali místní nevychovaní psi, ale my se nedali. Přístup na hrad z koly nebyl možný a proto se Helík obětovala a s funícími kravami za krkem hlídala všechny 3 kola sama. Přišli jsme z průzkumu hradu poměrně brzo a bylo to prý dobře, neboť prý hrozilo, že nám Hlíka zatím dole sežerou mouchy. Dalším hradem, který Hlík ani Honza neviděli, byl hrad Himmelstein. Na hrad jsem šel totiž sám a oni dva byli na louce u kol a pořádně se tam najedli, ale také zapatlali bahnem. Přitom si tam ale ulevili a to jídlo prý bylo také dobré. Já při cestě na hrad několikrát zmokl a tak jsem se od našich špindírů ani moc nelišil, ale hrad jsem viděl. Černá obloha a nepatrný deštík, který se stále stupňoval, nám naznačovali, co asi přijde. Silnice se pěkně linula, ale v místech, kde jsme měli navštívit hrad Šumburg, se rozpršelo i jedna báseň. Hrad jsme vynechali a uháněli k dnešnímu naplánovanému kempu do vsi Perštejn. Kemp byl oplocený a branka v něm byla zamčená. Zazvonili jsme tedy u sousedního nevábného domu, odkud vyšla majitelka kempu, odemkla a nechala nás vejít. Právě v tento okamžik se tak neskutečně rozpršelo, že nám nezbylo nic jiného, než se i z koly ukrýt pod střížkou zavřeného občerstvení. Tento azyl nám sloužil zhruba 1 hodinu, ale to již teklo i trochu na nás a proto jsme uvítali zmírnění deště na pouhé mrholení, ve kterém jsme postavili stany a vybalili. Dokonce jsem byl tak nějak rozpoložen, že i když nebylo zrovna vedro, vykoupal jsem se v místním koupališti, které jsme měli v ceně. Koupelny zde byly spíš fujtajfl, ale přesto se Helík s Honzou v dámské, která byla trošku čistší, na střídačku vykoupali a večer se na prázdných kolech vydáváme do blízké vsi a do její útulné hospody. Helík s Honzou si zde dávají podle nich přímo ohnivé špagety, pravda je, že nepálili ani trochu, a po příjemném posezení a pokecání se vydáváme vstříc našim teploučkým spacákům a brzy v nich také usínáme. 11.7.2002. Ráno jsme poctili svoji návštěvou místní hrad Perštejn, pozor, bez N, Perštejn, opět na střídačku a za nepřestávajícího mrholení se usazujeme u místního obchůdku a nadspáváme si zde naše břicha až k prasknutí. Počasí vypadalo, že se umoudřuje a tak se vydáváme na cestu. Ujeli jsme asi 100 metrů a před další sprchou nás zachraňuje čekárna autobusů. Doufáme, že se naším cílem přesto ještě dnes stane město Jáchymov, které jsme si doma v suchu nad mapou naplánovali. Nakonec se naše tužby naplnily a my se vydali na cestu. Dokonce proti nám jeli již i dva kolegové cykloturisti. Do Jáchymova stoupal kopec asi 10 km dlouhý, ale ten nejlepší nás čekal až v městě samém. Jakoby to nestačilo, stoupáme stále dál až nad město, kde se tyčí věž hradu Freudenstein. Při cestě zpět ještě jíme a pijeme u benzínové pumpy a zhruba za 5 minut jsme v dolíku na křižovatce, kde všechno začalo. Fičelo to jako po másle. Počasí bylo již opravdu letní a sluné a nás čekalo ještě několik kopců, dolíků a rovin ke kempu Sasanka v Sadové. Bylo to zhruba 15 kilometrů a my za chvíli stáli před kempem. Kemp se zdál být pěkný a i přes trochu vyšší náklady na nocleh se ukázal být tím pravým, komfortním a čistým místem, kde se může unavený cyklista vykoupat a osvěžit. Hlík navštěvuje zdejší luxusní sprchy dokonce 2x. V prádelně si potom přepereme některé své svršky i spodky a po několika jumkách uvařených v kuchyňce se odebíráme do místní restauračky na pití. Bylo to vše příjemné až na několik místních opilých cikánů, kteří kemp navštěvují spíše jako putiku. Noc ale proběhla v klidu a my si hezky odpočinuli.
12.7.2002. Naše nové ráno začalo sjezdem do lázní Karlovy Vary. Situace ovšem poměrně rychle priostrila, jak říkáme, neboť provoz na varských silnicích byl kvůli Mezinárodnímu filmovému festivalu natolik rušný, že jsme co nejrychleji vozovku opustili, přemístili se na chodník a po něm dojeli až k nejbližším potravinám, kde jsme se podle našeho zvyku napapali, lépe řečeno některý přímo nažrali. Takto posilnění se vydáváme do centra města a putujeme okolo hotelů Kolonád a nakonec kolem obnovené věže hradu Karlovy Vary. O tom, že festival skutečně probíhá, svědčily i hory turistů v ulicích a kilometry firmového materiálu vyndaného do ulic na pospas kolem jdoucím. Docela rádi jsme opustili rušné centrum a vydali se, jak jinak než opět do kopce, ale zase jistě a bezpečně směrem na Bochov. Náš další cíl, hrad Andělská hora, byl ještě o nějaký časový úsek odložen, a to ze dvou důvodů. Za prvé, trochu jsme v předměstí Varů bloudili, a za druhé, Honza se chvilku honil po vsi s místním loveckým psem, jemuž se zřejmě nelíbil a chtěl tedy Honzu ulovit. Nakonec jsme se šťastně dostali pod hrad. Odehrával se zde hraný příběh Nikoli Šuhaje s Miroslavem Donutilem v hlavní roli. A obohacení o několikrát divnýho čundráka, jak jsme si ho přezvali, se postupně v jeho návštěvě střídáme. Další cesta ubíhala celkem vesele a jen jsme si jeli do Bochova, odhodil jsem kolo a již se drápal na kopec s pozůstatkem hradu Hungenberg. Hlík čekající dole zatím studovala cestu k o mnoho podle ní lepšímu hradu Hartenstein. Po mém sestupu jsme se na tento i vydali. Kola opět zůstávají u hodných lidí ve dvoře a my se pěškobusem vydáváme na hrad. Hrad je krásný, ale nalézali se zde zřejmě nějací jeho zachránci a ti si vymezovali právo určit návštěvníkům, kam se smí stoupnout a kam ne. V současné době je na hradě již vybudována z jeho původní věže krásná rozhledna a klíč od ní si zapůjčujete dole v infocentru nebo v restauraci za mírný poplatek. Skoro závěr dnešního dne se nesl v duchu parádního sjezdu až snad na hladinu moře, do města Bečov nad Teplou se stejnojmenným hradem. Cesta už byla poměrně nekonečná a to dokonce kemp byl až úplně na druhé straně, při výpadovce směrem ven. Když jsme dorazili do kempu, pojedli jsme, ubytovali se a osprchovali, Honza ve sprchovém koutě přímo ržál, bylo to jak nějaký hřebec. Vydali jsme se do blízké hospody, samozřejmě na odstrojených kolech, která nechtěla sama zůstat v kempu. Hospoda Hubertus nás přivítala zvláštním vrchním a když z kuchyně ještě vylezl skrvavený kuchař s výrazem šílence, cítili jsme se jako v hororu. Salát, pohár a míchaná vajíčka s pivem však pocit z těchto dvou paťáků zcela zahnali. Večerní návrat do kempu k našim stanům zakončili nik elegantním skluzem i s kolem potrávníku a teprve potom se mohlo jít spát. 13.7.2002. Naší návštěvu hradu po ránu bohužel hatí poměrně vysoké vstupné, samozřejmě hradu Bečov nad Teplou, a taky doba, kterou bychom museli čekat na prohlídku. Vysoká cena byla ovlivněna výskytem relikviáře svatého Maura, který se na hradě nalezl, potom byl restaurován a byl zde vystaven. Jedná se o unikátní relikviář svatého Maura. Ve městě u potravin se tedy alespoň občerstvujeme a po obhlídce hradu se ubíráme cestou, kterou jsme včera přijeli. Cesta do města Loket nás bohužel zahnala opět do kopců, ale to jsme ještě netušili, co nás čeká. Několik serpentín jsme se vlekli do kopce, ale když nastal jeho vrchol, mohla si naše udřená těla odpočinout. Následoval totiž fantastický sjezd až do města Loket s hradem. Hrad jsme navštívili, kola byla uschována za hradní branou a po tomto kulturním zážitku nastal zážitek pro naše chuťové buňky. Poobědváváme v místní vinárničce pod takzvaným Dolním hradem, který také navštěvujeme a už opět mažeme dál. Zase jako už po několikáté se náš kemp naplánovaný doma nekoná a my po domluvě cestujeme ještě blíž k dalšímu cíli, jímž je Cheb se svým chebským hradem a chebským špalíčkem. Kolem tohoto okresního města bylo kempů několik, ale nám se nelíbil ani jeden. Většinou za to mohla přelidněnost a potom taky jejich cena. Tma nás ale nakonec donutila jeden si vybrat. Los padl na kemp Karel. Několik minut stojíme před recepcí a čekáme, zda si nás někdo všimne, ale zde asi vítězí diskohudba a nevšímá si nás nikdo. Stavíme si proto stan co nejdál od tohoto nám tolik cizího prostředí.
Jdu se podívat na toalety a shledávám, že se o mnoho neliší od podobného zařízení v prvním kempu u cikánů. Jak jsme si ho přezvali. Fuj, fuj. Nepoužili jsme ani tyto toalety a ani jim podobné sprchy. Za kemp jsme nakonec neplatili nic, ale noc nestála za mnoho, protože lilo, a když nelilo, tak se kolem proháněli diskofilové ve svých vytuněných golfech. 14.7.2002. Ve stále deštivém počasí se po ránu ubíráme na Chebský falc. Při příjezdu městem si jediný já všímám pověstného špalíčku, což je zhluk starých domů na náměstí, a do otvíračky hradu nám zbývá ještě asi 30 minut, které prostojíme u brány. Hrad je tak hezký jako na fotkách, a proto zde trávíme poměrně hodně času jeho prohlídkou a dokumentací. Dnes jsou již otevřený kasemata u hradu a je v nich poměrně hezký středověký hostinec. Václavův hrad jsme nenašli. Ten jsme nalezli až poprvé v roce 2006 a nalézá se ve stěně lomu naproti hradu Falc. Nedalekých Františkových lázní dosahujeme poměrně v rekordním čase. Projíždíme vítězně kolonádu a na jejím konci usedáme do luxusní restaurace. Ku podivu ceny v této restauraci nedosahovaly výše, jak se tvářila, a proto si zde dáváme i nějaké jídlo, jako krokety s tatarkou, šopský salát a podobně. O dalším našem cíli, což je hrad Starý rybník, jsme se v literatuře dočetli, že se z něho stala skládka, je zavážen odpadem a nachází se na konci vsi. Naštěstí se této památky někdo chopil a celou ji od nánosu bordelu vyčistil. V současné době je již i náletové křoví vysekáno. Hrad jsme si prolezli křížem krážem a když jsme jeho zákoutí znali skoro z paměti, vydali jsme se dál na hrad Waldstein, skalná Wildstein. Pozor, ne Waldstein. Uvnitř tohoto hradu se nalézá velká, pěkná hradní restaurace. Stopy a klemby jsou pomalované erby, všude je brnění a podobně. Pod restaurací se nalézá sklep, v něm jsou archeologické nálezy a také kostra ženy, která byla snad zazděna zaživa. Brr. Před hradem se nalézá ještě zámek, který je v současné době opravován. Později jsme se dozvěděli, že se ve vsi nalézají ještě dvě zachovalé tvrze, tak snad je někdy navštívíme. Posledním dnešním hradem se pro nás stal zdevastovaný hrad Hazlov, bez průvodce, bez vstupného. Původní plán byl vrátit se do kempu Karel, ale nakonec se nám tam ani jednomu nechtělo, a tak nacházíme kemp lepší. Tento kemp se jmenoval Jachtklub a byl slušný a dokonce i se sprchami. Sice jsme přijeli těsně před 8 hodinou, a proto ve sprchách teplá voda již právě docházela, ale přesto jsme se vykoupali. Honza tentokrát hřval jako tur, ale umyl se. 15.7.2002. Ráno vstávám první a než se oba moji kolegové vyhrabou ze stanu, navařím polévky a čaje. Ochutnali jsme rajskou polévku od firmy Vifon, ale nebyla dobrá. Příště si radši dáme klasiku. Nastartovali jsme potom s plnými žaludky svoje stroje a v domnění, že kemp opouštíme natrvalo, se vydali za dalšími hrady. Putovali jsme k Aši na hrad Sieberg, který jsme navštívili i z jeho interiéry. Nalézá se zde expozice venkova a českých statků. Hrad je takového německého typu. Oblast Chebska totiž nespracovával ani August Sedláček, protože za jeho působení patřila právě k Německu. Po prohlídce tohoto výstavného a romanticky vyhlížejícího hradu jedeme do obce Libá na hrad Lipštejn. Obci nejprve, protože máme hlad, projíždíme a hrad necháváme vedle sebe bez povšimnutí. Zastavujeme až na konci vsi ve venkovské hospůdce, kde si dáváme levná, ale krásně ozdobená jídla. V porcích jsme měli dokonce zapíchané vlaječky. Nechce se nám moc zpátky do kopce, ale plán je neúprosný a hrad čeká. Hrad se nalézá v zatáčce stoupání a je v podobném stavu jako hrad Hazlov. V současné době hrad Hazlov je vyčištěn, kostel, který stojí uvnitř, je obnoven a na hradě Libá se poměrně velice pracuje. Ale my v té době na vlastní nebezpečí do hradu přece jen lezeme a nakonec přemlouvám já, který jsem tam byl první, i Helíka, a ten se jde se mnou podívat do hradní věže, kde už sice chybí několik schodů, ale vrcholová báně je poměrně nová a dokonce svítí lesklou mědí. Stejně jako hrad zkoumáme potom i okolí a hledáme nějaký kemp. V okolí Libé kemp není žádný a některé další, které nacházíme v okolí, by nás přišly dokonce až na 650 korun za noc. S kroucením hlavy opouštíme tento nesmysl a jsme rádi, že se vracíme do našeho dnešního kempu Jachtklub.
Tentokrát stíháme i sprchy s teplou vodou a večer si jdeme ještě v klidu sednout do hospůdky. Místo, kde jsme měli stan včera, je pro nás volné a proto si ho opět pro sebe zabíráme. 16.7.2002. Po výjezdu z našeho, teď již oblíbeného kempu, nás čekalo 20 km po celkem slušných cestách. Na jedné křižovatce trochu váháme, ale nakonec volíme správný směr a dorážíme do vsi Starý Hrozňatov s pěkným, ale uzavřeným hradem. Nedalo mi to a hrad jsem samozřejmě navštívil. Bohužel mi nějaký ostnatý drát trochu roztrhl dres, ale hrad jsem viděl, jak nejlépe to šlo. Před hradem hovoříme s domorodcem, který nám vypráví, že hrad patřil vojákům a měli v něm dokonce i školící centrum. Dnes probíhá povedená restituce v uvozovkách a hrad zůstává pro veřejnost uzavřen. Myslím, že ještě do dnešních dnů není nějak majetková a právní cesta k hradu dořešena. Se siluetou hradu ze zády jsme sjeli zpět do vsi a mířili na Kinžvart. Při jednom stoupání nás postihl z ničeho nic takový slivák, že jsme nestihli skoro nic. Helík byl v té době dokonce na záchodě a o to horší bylo shledání u kol a vlezení pod společnou plachtu. Přišlo to totiž tak nečekaně, že dokonce mezi námi vypukla i hádka. Ve špatné náladě jedeme dále a neustále vzhlížíme k zatažené obloze. Nálada se postupně s přibývajícími kilometry zlepšuje a dokonce jsem ochoten bez odmlouvání vynechat i návštěvu zámku Kinžvart s pravou egyptskou mumií. Na hrad Kinžvart jdeme bez kol, která máme schována opět u místních lidí. Cesta na hrad je poměrně dlouhá, ale jeho ruiny jsou hezké a tak těch našlapaných kilometrů nelitujeme. U lázeňské léčebny Orlík Helík vzpomíná na zde prožitých 6 týdnů a chtěla se podívat po cestě dál ještě na SOS, ale kvůli tlačícímu času musíme jet bez zajížděk dál na Planou. Překvapilo nás, a to mile, že cesta vedla z kopce. Před Planou nacházíme kemp, který je trochu drahý, ale my jsme unaveni a proto ani moc dlouho neváháme a ubytováváme se. Vedle nás zastavují nějací Angličané a za koli mají expediční vozíky, takže okukuji. Dnes již máme vozík také vyrobený a několik dovolených jsme projeli s ním. Před spaním v kempu jdeme ještě do restaurace na polívku a na pití. 17.7.2002. Za pošmurného počasí projíždíme ráno městem Mariánské Lázně. Počasí trochu Helíkovi kazí dojem z jeho oblíbeného města, kde strávila několik let po sobě lázeňským pobytem. Navštěvujeme také lázeňský dům Neapol, který na rozdíl od Helíkových pobytů a od mé návštěvy dostal novou fasádu. Honza měl problémy se svým kolem a proto se nejprve pokoušíme zjistit, o co jde, ale nakonec na jeho naléhání navštěvujeme servis, kde je ubezpečen, že se s kolem dá normálně cestovat. Po dobu, kterou Honza strávil v obchodě, studují před krámem vystavené vozíky za kolo. Měl jsem již totiž plán nějaký vyrobit a, jak jsem před chvílí říkal, již se nám to také podařilo. Něco jsem totiž okoukal den předtím od těch Angličanů, něco dnes a nakonec již vozík máme. V místních potravinách papáme a s plnými bříšky jedeme do dalších lázní a to jsou lázně Konstantinovy. Jediný hrad, který jsme tohoto dne navštívili, byl hrad Krasíkov. Stále je pod mrakem a my vyjíždíme i z koli až na nádvoří, kde je kaple, u ní se zastavujeme a na střídačku navštěvujeme hradní pozůstatky. Z hradu pokračujeme do těch zmíněných Konstantinek a zde v kempu máme to domluveno od mámy Zdeny, která nás i do kempu telefonicky nasměrovala, obsazujeme chatku. Sotva za námi zapadnou dveře, venku začíná opět pršet, takže si libujeme, jak jsme na to vyzráli. Po dešti jdeme do kuchyňky vařit, potom se procházíme po městečku a kupujeme si ještě melouna na posilněnou a na osvěžení se po cestě. V chatce se nám spí dobře a také se zde dobře suší mokré šatstvo. Takže pro dnešek dobrou noc. 18.7.2002. Dnešní dopoledne máme v plánu navštívit hrad Gutštejn. Málem nám v tom ale zabránilo vojenské cvičení, které v okolí hradu probíhá. Vojáček, který hlídal vstup hradu, si to od nás poměrně schytal, ale k jeho štěstí cvičení skončilo ve snesitelné době a my se mohli tedy do hradu vypravit. Jdu první a v hradě se ještě pokouším vylézt polešení, které stojí v kolí do věže, ale u vstupu mě docela nemile překvapuje vosí hnízdo. Vosy si mě taky všimli a tak prchám z lešení jako Tarzan. Když jsem došel ke kolům, shledal jsem moje kolegy s naplněnými lícními kapsami. Měli v nich maliny.
Maliny samozřejmě, které našli v lese. Po terénku se vracíme zpět do vesnice a obloha nad námi je již několikátý den zatažená a to se nám nelíbí. Na hradě Gutštejn totiž prolézáme každičký kámen a pozůstatek, neprší, ale v nedalekém občerstvení se musíme opět schovat před deštěm. Pokoušíme se potom najít ještě hrad Vrtba, ale to se nám nezadařilo a sjeli jsme tedy až do vsi Dolní Bělá a zde se nalézá hrad, který známe už z předchozích výletů. Pokoušíme se zde doptat na kemp, ale nejsme úspěšní. V hospodě, kde jsme si dali do nosu, protože jsme propočetli útraty a zjistili, že si to můžeme dovolit, jsem se na záchodě u mušle setkal s člověkem, který sedí v místním zastupitelstvu. Slovo dalo slovo a my dostali doporučení na místo, kde se nalézal kdysi kemp a dnes se tam s jeho dovolením můžeme vyspat. Místu se prý říká v Břízkách a bylo to naše první spaní na divoko. Ještě jsme netušili, že se tento druh noclehu stane naším základním noclehem do budoucna. Na místě máme i jedny spolu kempaře, nic neplatíme a dobře se nám tady spí. 19.7.2002. Ráno si v potravinách nakupujeme a děláme si dobře v žaludcích. Po cestě, která byla opět a zas do kopce, si najednou uvědomuji souvislost mezi městem Kožlany a hradem Angerbach. Dlouho už po tomto hradu stůňu a tak ho dnes s radostí navštěvuji. Helík s Honzou zůstávají u kol a Helík jde dokonce do blízké jeskyňky ulevit svému bříšku. Jedeme přes Plasy, zde se nalézá klášter, který je v hrozném stavu, v současné době již opraven, a terén vede opět do kopce. Jedeme snad do hor. Přes Kralovice cestujeme nyní stále blíž ke končinám, jež jsou nám známé. Dostali jsme se do Rakovníka, kde děláme ještě poslední zastávku na nákup a dál jedeme na Nové Strašecí. Tato cesta malinko otravuje nejen Helíka, ale i nás ostatní, protože ji jedeme za plného provozu a po husté silnici. U vesnice Ruda zabočujeme a jdeme naše cestování zakončit do restaurace na Pecínově, do nám známé a oblíbené hospody. Zde opravujeme ještě jeden defekt a už se suneme k chatě na Šibeničáku. Nikdo zde není a proto přelézáme plot, předáváme stejnou cestou i naše kola. Dole pod chatou stavíme stan a užíváme si pohody po dobře vykonané práci. 20.7.2002. Ráno se u benzínky ještě mezi námi jiskří a proto jedeme na Kladno ve dvou skupinách. Ale to již je konec naší dovolené. Nám po oddychu na Kladně zbývá už jenom dojet do Veltrus. Takže pro letošní rok 2002 naše dovolená končí. No a teď něco o hradech. Hrad Hněvín. Hrad založil v první polovině 13. století Václav IV. V roce 1651 byl na rozkaz císaře pobořen a dnes je v hradu vybudován poměrně drahý a luxusní hotel. Z hradu se dochovala jako hlavní dominanta vysoká válcová věž, která je ukončena ochozem na krakorcích. Při věži je stavba hotelu a okolo se nachází hradební zeď s baštou. Hrad Hasištejn byl založen okolo roku 1300 při Kralupské stezce do Německa. Spustl okolo roku 1600 a poprvé pustí je uváděn roku 1623. Z paláce se dochovala celá ohradní zeď, hradní paláce, dvě okrouhlé věže a pod palácovými stavbami ještě rozsáhlé sklepy. Před hradem se nachází obraná předsunutá věž. Městský hrad Kadaň. Hrad byl založen okolo roku 1260 Přemyslem Otakarem II. Byl později přestavěn na kasárna a v roce 1811 vyhořel. Dneska již je opraven. Hrad je typem italského kastelu. Je to čtverhraná stavba s jednou dochovalou věží do výšky druhého patra. Okolo tohoto se nalézají ještě provozní objekty. Egerberg alias Lestkov. Hrad byl založen ve 13. století pány z Egerberga. V 16. století často střídal majitele a postupně zanikl. Z hradu se dochovaly pozůstatky dvou paláců, jeden dobře dochovaný a druhý v náznacích. Okolo je příkop a předhradí s jedním pozůstatkem budovy. Himmelstein. Poprvé je hrad vzpomínán roku 1434 za Viléma z Ilburka. V roce 1528, když ho vlastnili Šlikové, tak postupně spustl. Do dnešních dnů se dochovaly pozůstatky zdiva dvou bran, obvodové hradby a hranolové věže. Několik zdí napovídá na pozůstatek dalších hospodářských budov. Perštejn. Hrad je poprvé zapsán roku 1344 v majetku Bedřicha ze Šuburka. V roce 1537 se o hradu hovoří jako o pustém.
Z hradu se dochovalo rozsáhlé předhradí s hospodářskými budovami a za nimi vlastní hradní jádro se zachovalo okrouhlou věží a pozůstatky paláce. Freudenstein. Hrad byl dostavěn roku 1520 za Štěpána Šlika. V roce 1632 při obležení byl hrad rozstřílen děly. Potom byly dvě věže opraveny a v jedné byla zbudována restaurace. Z hradu se zachovaly totiž dvě věže, jedna se nalézá u silnice a je z lomového kamení a druhá stojí naproti při silnici a je nahozena a nalézá se do ní přistavené vstupní schodiště. Karlovy Vary. Hrad založil český král Karel IV. A roku 1564 je uváděn již jako pustý. Věž byla po požáru opravena a dotvořena až v 18. století. Jedná se o dvoupatrovou hranolovou stavbu s arkádovým ochozem a zvoničkou na střeše. Hrad Andělská hora. Poprvé je hrad zapsán v roce 1402, kdy ho vlastnil Boreš hrabě z Oseka. V roce 1635 byl poničen Švédy a v roce 1718 ještě vyhořel. V roce 1936 bylo zajištěno hradní zdivo. Zachovaly se dvě hradní brány, dvě rozsáhlá nádvoří, zřícenina hradního paláce, obytných budov, horního hradu. Hungenberg. Hradní historie se jistě váže na historii hradu Hartenstein, který mohl být hlavním hradem, jež tento hrad Hungenberg chránil. Do dnešních dnů se dochoval hradní vrcholek a na něm patrny terénní nerovnosti po stavbách a po příkopu. No a teďka zmíněný Hartenstein. Hrad založil Jindřich z Plavna, asi v roce 1473. V roku 1609 ho tehdejší majitelé připojili k Andělské hoře a hrad postupně zanikl. Do hradu vede spirálovitý přístup, který je ještě dnes chráněn baštami. Vlastní hrad se stává z věží, hradního paláce a několika sklepů. Bečov nad Teplou. Hrad byl založen pány Borši z Oseka někdy ve 13. anebo na začátku 14. století. Postupně byl u hradu vybudován zámek a proto se hrad dochoval až dodnes. Je přístupný veřejnosti a z tohoto hradu se dochovaly dvě hranolové obytné stavby, kaple, hradní věž a se zámkem je propojen v jeden nerozdílný celek. Významný hrad Loket. První zmínka o hradu je z roku 1239. Hrad se stal velkým a důležitým centrem obrany království. Zůstal nepoškozen a zachován až dodnes. Je přístupný veřejnosti. Z hradu se dochovaly všechny důležité stavby, jako například čtverhraná hradní věž, stavby markrabství, kaple, nádvoří oklopené paláci a přistavěný kostel. Chebský hrad. Hrad se poprvé objevuje ve 12. století, kdy zabral místo slovanského hradiště. V roku 1742 při vpádu Francouzů byl poničen a dnes je konzervován a přístupný. Hradní dominantu tvoří paláce s druženými okny a proti němu tzv. Černá markomanská hranolová věž. V areálu nádvoří se nalézá kaple a okolo hradu je poměrně velký příkop. Hrad Starý Rybník. Hrad byl založen okolo roku 1300 a v jeho držení se vystřídalo mnoho majitelů. Na přelomu 16. a 17. století byl hrad opuštěn a schátral. Z hradu stojícího mezi rybníky se dochovaly pozůstatky hradního paláce sklenutými na jeden sloup stropy. Pod ním se nalézají ještě sklepy a dochovaly se i pozůstatky hradby a věže. Wildstein Skalná, tedy nikoli Waldstein. Hrad byl založen roku 1200 Vojtěchem Nothaftem. V roce 1783 byl vystavěn na předhradí zámek, dnes je hrad rekonstruován a nachází se v něm restaurace. Z hradu se dochovaly na skále stojící budovy, které srostly v jeden celek, za mostem ze stavby vyčnívá věž a pod paláci se nalézají velké do skály tesané sklepy. Hazlov. První zmínka o hradu je z roku 1224 a po jeho majitelích z Hazlova se často střídal právě v držení několik dalších rodů. V 80. letech 20. století měl být zbourán. Z hradu se dodnes dochovala pouze změť suti a zbytků zdiva okolo kostela, který byl vystaven v jeho areálu. Dnes již tam proběhla jakási rekonstrukce, vyčištění, takže už je to tam takový veselější. Seeberg. Hrad byl založen okolo roku 1200, ale poprvé se uvádí za Jana Lucemburského v roce 1322. Město Cheb drželo hrad až do 20. století. Dnes je hrad opraven a přístupný veřejnosti a z hradu se dochovala věžovitá brána nad příkopem a palác. V předhradí se nalézají hospodářské a provozní budovy. Libá. Hrad byl založen ve 13. století pány z rodu Lipštejnských. V pozdějších letech byl přestavěn na zámek
a dnes je prázdný a chátrá. Tak tady ta informace je z doby roku 2002, myslím, že v současné době je již opravován. Z původního hradu se dochovala mohutná válcová věž a okolo ní se nalézají paláce na obdélném půdorysu a zbytky hradební zdi a příkop. Starý Hrozňatov. Poprvé hrad doložen roku 1223. Hrad vystavili páni z Kýmberga. V roce 1648 ho poničili Švédové a potom byl u něho vystavěn nový zámek. Hrad byl v té době naší návštěvy nepřístupný. Za příkopem překlenutým mostem se nalézá mohutná válcová věž s klasovým zdivem. Na nádvoří je vybudována kašna a na věž těsně přiléhá zámek. Hrad Kynžvart. Nad městem byl kolem roku 1300 vystavěn hrad a jeho historie není příliš čitelná. Do dnešních dnů se dochovalo množství zdí hradeb, paláců a hospodářských budov. Okolo a v hradním jádru se nalézá několik příkopů. Krasíkov. Poprvé se po hradu píše Ratmír z Krasíkova v roce 1287. V roku 1644 hrad postihl mocný požár a roku 1637 ho pobořili císařští. Hrad se již neprobral k životu. Hrad je rozdělen vyzděným příkopem, na vlastním hradě stojí pozůstatky paláce a hradeb, pod palácem se nalézá sklep a předhradí zabírá kaple s hrobkou Švamberků. Protože Krasíkov se také jmenuje Švamberk. Wolfštejn. Hrad se datuje do 13. století. Poprvé se uvádí roku 1316 za Beneda z Wolfštejna. Kolem roku 1470 již zanikl. Z hradu se dochovala především 22 metrů vysoká věž. Na protilehlé straně se nalézají pozůstatky hradního paláce a okolo areálu jsou pozůstatky hradby. Hrad Gutštejn. Hrad byl založen na přelomu 13. a 14. století jako rodové sídlo Gutštejnu. V roku 1422 byl marně obléhán husity. Po polovině 16. století se již ale uvádí jako pustý. Z hradu se dochovala vysoká čtverhraná věž se zaobleným nárožím a dále se zde nalézají pozůstatky obvodové hradby a dvou paláců. No, teďka máme asi poslední hrad našich těchto dovolených a to je Angerbach u Kožlan. Jedná se o jednu z nejstarších lokalit u nás. Samotný hrad vznikl v polovině 13. století a jeho zánik se klade do století 14. Z hradu se dochovaly příkopy, valy a čelní kamenná plenta u příkopu směřujícího směrem ven a vlastně rozdělujícího hrad na dvě části. Po stavbách se nedochovalo nic, pouze terénní relikty. Takže to bylo 5 našich dovolených, které jsme strávili v sedle kol a není vůbec od věci něco takového podniknout, i když v současné době už doprava na silnicích velice zhoustla a je potřeba dávat o hodně větší pozor. Takže ahoj!